Nazdar lidi, tady Nákaši a vítejte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika. A předchozí díl se vám neuvěřitelně líbil a já jsem hrozně moc rád, protože mě to hrozně bavilo. A pokud jste ho neviděli, tak samozřejmě odkaz tady nahoře na obrazovce bude. Každopádně jsem dostal úplně takovou chuť pokračovat a dále vylepšovat naše vozítko. A dneska bych s ním chtěl vyvádět úplně takový speciální věci. Takže na to se hrozně těším a můžeme si to načíst. Tak. Zatímco se nám to načte, tak já vám povím, že jsem si tady s vozítkem jenom popojil kousek na tuhle tu plošinku. Wow, nás to odhodilo. Tak ano, tady vidíte naše speciální šťouchací vozítko s vanou, do který si můžeme sednout, výborně. Každopádně, co jste mi tam psali do komentářů, byly docela dobrý rady. Zaprvé jste mi psali, že u těchto těch trysek se dá měnit výkon, což já jsem nevěděl, to předtím nešlo, když jsem hrál tuhle tu hru. Já vám to ukážu takhle krásně, že jak se tady mění ten výkon, tak oni se takhle otevírají tyhle ty uzávěrky, takže to je úplně super. Takže jsem zvýšil výkon tady těch trysek a jinak jsem tady nedělal víceméně nic. Psali jste mi tam, že existuje nějaký tenhle ten thruster, který je jeden blok vysoký, ale já jsem ho tady bohužel nenašel, hledal jsem ho. A našel jsem jenom tyhle ty pistony a ty já teď úplně využívat nebudu. Jinak koukal jsem se tady na různý tyhle ty logic gatey a tak dále a s tím si chci rozhodně hodně hrát, tady všechny ty možný hlavy a tak dále, protože to vypadá hodně zajímavě. Ale každopádně teď se budu ještě držet tohohle z toho vozítka a chtěl bych ho udělat tak, aby nejenom že hezky jezdilo a hezky se v něm koupalo samozřejmě, ale aby taky dokázalo lítat. A to už je trošku oříšek, protože já když vám to ukážu, já vám to ukážu asi takhle následovně. My do ní nastoupíme, můžeme si tady zapnout i trysky a můžeme i vzlítnout. No. Ale jak jste sami viděli, tak OK. tak ovládat tohleto vozítko v letu je prakticky nemožný. Takže tam nastoupí jedna věcička, nebo jedna vychytávka, kterou já jsem používal už dřív v téhleté sérii, ale pro ty z vás, kteří by to neviděli, tak rád zopakuju. A ještě bych chtěl udělat nějaký způsob, jakým se trošku lépe odlepit od té země. Samozřejmě normálně bych tady dal gyroskop, který jsem tam taky používal, aby tuhletu loď vyrovnával. Ale to už je stavba sama o sobě a nebude to úplně takovýhle vozítko. Takže pokud byste chtěli gyroskop vidět, jak se staví v téhle té hře a že to opravdu jde, a pokud nevíte, co je to gyroskop, tak je to vyrovnávač téhle té lodi, tak koukněte na jeden z předchozích dílů, je to myslím 5 nebo 6, nebo 4. Teďku nevím úplně jistě. Každopádně vím, že tam někde jsem si s tím hrál a že jsem tam stavil docela pěknou vesmírnou loď, kterou bychom tady možná ještě měli někde mít. Možná bychom v ní mohli pokračovat v nějakém z dalších dílů. Každopádně, ta věcička, kterou já budu chtít dneska vám ukázat a dneska postavit, tak a kam jí dám? Já jí mohu dát takhle sem na stranu, ale potom to bude trošku nevyvážený. No, nevadí, protože já můžu postavit dvě. Jo, ono je to jenom dva bloky široký, tak to je trošičku maličko problém, ale myslím si, že to nebude úplně velký problém, protože já to tady takhle zvětším, tohle to by nemělo vadit, to se sotva dotýká, na druhé straně samozřejmě taky, tak, no a teď bychom potřebovali udělat jednu důležitou věc. Tady dáme blok, tak, a dáme blok tady a tady. Jo, tady stojím, takže ho tam nemůžu dávat. Teď budu potřebovat piston, nebo respektive tohle to odpružení. To krátký, pokud se nepletu. Tak, dáme to místo ruky. Tak, a budeme potřebovat sem dát ložisko. A na to ložisko dát blok. Připomínám, že na to ložisko, ne takhle na zem, protože pak by se neotáčel. Tady v téhle hře si opravdu musíte dávat pozor na to, kam ten blok pokládáte, protože když ho položím sem, tak on bude připojený tady k té plošince. Když ho dám ale tady na to, tak on bude připojený na to ložisko a bude se na to moc otáčet. Takže na to dávejte pozor. Jinak, tady dám tenhle ten piston
A tohleto byl v téhle hře bug, který netuším, jestli už je opravený, takže to bych si přál dneska ještě zjistit. Tak, a teďko připojím další blok a zase si připomínám, ne na tyhle ty bloky, ale na tenhle ten piston. Tady vidíte, že nám to i krásně zezelená, to předtím taky nebylo, takže aspoň víme, že když nám to takhle zezelená, tak je to připojený na tohleto. No a teďko budu potřebovat ještě tohleto zahradit, takže tady je takový oblouček, no, který tohle z toho ovládá. Čili, my, když si tady teď vezmeme naši pájku a propojíme tohle s tímhle s tím ložiskem, tak ono by to mělo teoreticky otáčet tenhle ten piston. Tak, a teďko, okamžik pravdy, nevím, jestli to bude fungovat, ale tak. Myslím si, že to funguje. Ano, tady to otáčí náš piston, jenomže já si vůbec nejsem jistý, jestli to dělám správně. Protože předtím, když jsem vlastně dělal tu... Jo, já to dělám správně, ale teoreticky naše ovládání se motá zároveň do kol a zároveň do toho pistonu. Takže to není úplně ideální tady na to vozítko. Ideální je to v tom případě, že bychom nechtěli jezdit, ale lítat. A co tohle to dělá, tak ono, jak se vidíte, tak ono to natáčí naši loď. A kdybychom neměli vepředu tolik materiálu, tak by jí to začalo přetáčet. A myslím si, že by jí to přetáčelo docela úspěšně. To samý se dá udělat potom na druhé straně. Já vám to ukážu. To je potom zase na úplně stejném principu, akorát, že tady můžeme použít ložisko rovnou na zem. A bych to udělal nějak správně. Jo, takhle. Takže tady dám ložisko na zem a zase na to přidělám takhle piston, tady dám dva bloky, tak, jeden dám na ten piston, tady vidíte, že jak to krásně zezelená, protože je to připojený k tomu pistonu, a tady to zase zahradím. Tak, čili máme to na obou stranách stejný, a teďko by nás to mělo moci i otáčet za letu. Ono, na zemi to s náma bude dělat zajímavé věci, ale když já se takhle rozjedu, zapnu trysky a trošku vzlétneme. Ježišmarja. tak to asi nebylo úplně. Ježišmarja. Dobře. No, otoč nás. No, dobře. Tak tohle to nedopadá úplně nejlépe. Jaj. Dobře. Já vám to možná ukážu na jiné mapce, protože já to tady můžu vypnout. A doufám, že tady mám. Já tady mám buldozer. Ježišmarja, já se v těch testech i těch test světech už ani nevyznám. Protože už si nepamatuju, ve kterém to bylo, ale vím, že v jednom z nich jsme měli postavenou právě docela pěknou, zajímavou loď. Tak, nevím, jestli to bude v tomhle tom nebo v nějakým jiným, a nevím, jestli tenhle ten svět nebude až moc starý na to, aby šel spustit v téhle té verzi, ale uvidíme, snad to bude fungovat. Tak, šup. A jinak hrozně rád bych se dostal do té fáze, jako ve které jsem nechal tu sérii předtím, a to, že byste mi psali do komentářů, co mám postavit, a já bych se pokusil to nějak postavit. A chtěl bych, abyste nepsali třeba jenom vozítko nebo traktor, ale abyste postavili něco, co představuje takovou nějakou technickou výzvu, jako třeba jeřáb nebo výtah nebo něco takového. Teďko všichni budete psát jeřáb a výtah, ale asi chápete ten můj princip toho, co myslím. Respektive, ono to fakt nechce, nejde spustit, aj, neodpovídá. Tak náš svět už si asi bohužel nepustíme. Jaj. Dobře, v tom případě asi necháme staré světy býti, protože do těch se očividně nedá dostat. Je to asi na starou verzi a asi se očividně něco změnilo, co tam trošku vadí. Takže zůstaneme v tomto světě a pokusíme se postavit ty věci znova. Respektive, mohli bychom... No dobře, necháme být naše vozítko a pokusíme se postavit teďko takovou nějakou improvizovaně létající věc. Takže já tady udělám nějakou destičku. Ideálně čtvercovou, nevím, jestli se mi to úplně povedlo. Každopádně, na té destičce já bych chtěl udělat za A sedačku, z toho úplně přechází oči. A teďko nevím, ale
Tady je i záchod, wow. Dobře, dáme sem sedačku místo kola, protože to asi používat teďka úplně nebudeme. Tak, aby to bylo nějak... Kolik to je bloků tady odsaď? 3, dobře. 3. Jasně, tady je to moc široký, takže se zbavíme jednoho bloku tady. No, a teďko by jsem tam chtěl udělat nějaký trysky. Což znamená, že já bych začal tím, že dám tady na rohy 4 trysky. Au. Dobře. Já to udělám takhle, to bude asi jednodušší. Tak, a tady ještě na rohy jednu trysku. Tak, všechny nastavíme na co největší výkon. Tak. A uvidíme. Já bych si přál hrozně v téhle hře vymyslet nějakou úplně lítající loď, která by fungovala. Problém je ten, že ji musíte vždycky stabilizovat, aby fungovala na všechny směry a tak dále. Takže to bude docela zajímavý. Každopádně uvidíme. Tak, teďko, tohle to propojíme tady s tím. A já si musím dávat velký pozor, aby mi tahle naše základna neuletěla, protože to by nebylo úplně dobrý. Takže asi tak. A jo, a my budeme potřebovat čudlík tady. To je dobrý nápad. Tak, já to budu potřebovat. A nebo vypínač, protože ten by byl možná i lepší. Já tady dám vypínač. Tak. A tím budeme zapínat a vypínat naše trysky. Tohle je úplně basic začátečnická plošinka. Jenom na otestování. Jo, ještě bych ho měl zapojit. Tohle je špatně. Tohle to musím odpojit a já musím všechno tohle to napojit na ten čudlík a ten čudlík napojit na ovládání, takže tak. Tady na tom si ale krásně nastudujete ty principy, co všechno má být napojený na co a tak dále. Takže, teď když, jožiš, Maria. John Cena. Tak, dobrý. No, vážení přátelé, to jsme dopadli s hlavou v písku jako pštros. A no, hezké. Každopádně tohle to nám funguje. Teďko my budeme chtít trošku poštelovat ten výkon těch raket, což dáme asi to zkusíme nechat na půlce. Takže tak. Já i úplně s tím výkonem se otevírají úplně nové možnosti, protože já vím, že předtím to štelovat nešlo. A tam člověk musel vycházet s tím, že musí všechno naštelovat úplně krásně, aby to vycházelo. Takže tak, dobře. Teďko tady vlastně můžu postavit to, co jsem stavěl na tom vozítku, jak jsme si dělali před chviličkou. Takže já postavím jedno sem. Jak to udělám? Já to udělám takto. Takto. Teď zase ten piston. No tohle to prostě sem. Tak. A teďko blok sem. A bloky sem. To samý udělám na téhle straně. Za prvý, aby to bylo vyrovnaný. A za druhý, aby jsem mohl otáčet taky na ty další strany. A ukážu vám vlastně, v čem je tohle to dobrý u toho lítajícího vozítka. Protože tady na tom to moc vidět úplně nebylo. Tak, tady to propojíme a dáme to sem. Takže, teďko. Já budu potřebovat tohle to napojit. No, to bude zajímavé. Sem a sem. Nejsem si úplně jistý, jak to bude fungovat, ale já potom budu muset ještě vymyslet tyhle ty směry. Takže, já když tohle to sundám z toho zvedáku. Tak. Doprava a doleva nám otáčí loď dopředu a dozadu. A... Dobře, možná tady musí být jenom jedna věc. Já zkusím tohle odpojit. Tak. A jasně, teď to funguje. Teď se nám otáčí tahle plošinka do strany, jak sami vidíte. Já když teďko zapnu ty trysky, tak s tím můžu... Pomoc! tak s tím můžu lehce ovládat. Lehce prostě můžu řídit. Čili tahle věcička v téhle hře řídí
směr otočení naší lodi, což je super. Já tady budu muset trošku poštilovat ten výkon na mnohem menší, aby jsme si to mohli přitom testovat. Tak. A tak. Ono ten gyroskop se potom právě hodí přesně na tohleto, když nemáte úplně vyváženou tu loď, protože jak jste sami viděli, ta loď je dejme tomu symetrická, je tady o jedno ložisko míň a jinak je to vyrovnaný a prostě furt se otáčí. Sundat zase z tohohle, takže tohle to odebereme. A já když teďko zapnu tyhle ty trysky. Takový znášedlo, wow. A to se mi líbí tohle to, ježišmarja, já jsem to nevypnul. Tak, to není úplně špatný. Mohli bychom dneska v dnešním díle postavit vznášedlo, aby jsme si ukázali tyhle ty principy. Já kdybych teoreticky připojil tohleto a přepnul tady směr otáčení, tak by mě zajímalo, jestli... Dobrý, mám to odpojený. Jestli dopředu a dozadu bude naší loď otáčet. Ne. Oj. Ne. OK. Tady je problém ten, že obě dvě věci, nebo respektive já můžu ovládat to vozítko doprava a doleva. Respektive otáčení toho vozítka. Ale zároveň s tím otáčením se ovládají i náklon nahoru a dolů. Takže to já takhle mít nemůžu. Já totiž... Jak to udělám? Jak to mohl mít na čudlík? Ale to bych potom musel nastavit trošku jinak. Já bych musel totiž... To možná vymyslíme. Tenhle to byl. Asi jo. Já bych musel tady dát tenhle ten ovladač, tenhle ten stupňovač. A dáme ho, no tohle je zase velice symetrický, takže dejme tomu sem a tenhle ten, jo, k tomuhle tomu musíme my připojit za A čudlík a za B tohleto, tak ano, joj, to bude velice zajímavý, když připojím tohleto sem, jak to uvidíme? My to neuvidíme vůbec. To je špatný. Já bych chtěl totiž tady přidat tlačítko. Asi, kterým se to bude ovládat. A to tlačítko dáme, no, tak to bude za chvilku. Tak to bude chvilku nesouměrný, no, ale nevadí. To tlačítko bude zapojený sem. A tohle sem. Bude to fungovat? Já myslím, že jo. Teďko musíme ještě v tomhle tom nastavit stupně otáčení. Takže... Ježišmarja, a já vůbec, tady ještě si můžeme vybrat, jak rychle se to bude otáčet. Dobře, tak to necháme nějak víceméně pomalu. A zkusíme tam přidat 15 stupňů. Vůbec netuším. Počkej, modrý bylo tímhle s tím směrem, takže to by se mělo teoreticky, když to zmáčkneme, otáčet směrem vzhůru tady tím předkem. Ale my chceme tak nějaký způsob, jak... No, moment. Když vám to ukážu, tak když máš ten čudlík... Dobře. Uvidíme. Ne. Špatně. Vážení přátelé, máme tady kolotoč. Počkej moment. Proč se to otáčí? Ono se to otáčí, protože my to máme nastavené na prvním stupni. Já už to chápu. První stupeň bude 0 stupňů a když to zmáčkneme, tak se to otočí o 15? Teď by to teoreticky mělo fungovat trošku lépe. Takže, už si vzpomínám. Tak, pro mě je to... výborně.
Výborně, a tady vidíte, čudlíkem právě můžu takhle naklápět naši loď. Dobře. V tom případě já ale budu potřebovat postavit ještě ten samej, tu samou věc na druhou stranu, aby otáčela naši loď obráceně. A pak ji můžeme otáčet takhle a takhle. A pak teoreticky ještě naklápět do různých stran. To je zapeklitý, ale na všechno se dá použít tenhle ten způsob, takže já bych tady potřeboval pětkrát okopírovat tohleto, takže já to udělám a hned jsem tady zpátky. Tak, dobře. No, takhle to vypadá zatím. A teď to budu muset zapojit a to chci ukázat i vám na kameru, jinak snažil jsem se to dělat symetricky, samozřejmě ano, teď se mi to nepovedlo, takže já to tady takhle přidám, aby to bylo vyvážený. Já jsem totiž přidal dvě, které jsou orientované na tyhle ty strany, které by nám měly pomáhat směrovat to do stran, a tohle to, který by nám mělo zvedat zadek toho vozítka. Takže teď budeme potřebovat opravdu velkou spoustu čudlíků a měly by stačit tyhle ty tři. Tenhle ten čudlík, ten zapojíme sem, respektive půjde tohle to udělat a OK. Ne, já potřebuji, já bych potřeboval víc těch kontrolerů. To je trošku složitější. Dobře, takže já odstraním tohleto. Tohleto a tohleto. A teď sem dám kontrolery. Jasně, dobře. Místo trysek třeba. To je teďko asi jedno. Tak a další sem. A čudlíky tady budu samozřejmě taky potřebovat. Takže jeden dám sem a další dva dám sem. Je to takhle krásně symetrický, ano. Ano, to se mi líbí. Dobře, takže tohle to máme napojený tam. Teď v tom bude trošičku zmatek, ale snad se to všechno podaří vám pochopit. Takže tohle to napojím. Tohle to musím odpojit. Odpojit od tohohle, protože to my nechceme. A tohle si to napojím s... Hej? Co to bylo? Tak, má vlastní loď mě odkopla. Tak, teďko tohle to máme napojený k tomuhle. Tohle to budeme mít napojený sem a tenhle ten budeme mít napojený sem. Tak, a teďko čudlíkově. Budeme potřebovat tenhle ten napojený sem, tenhle ten sem a tenhle ten sem. Jaj, to už je krásný zmatek, že ano? Ano. Dobře. Všechny čudlíky musíme spojit s tímhle s tím. Ale v jiném pořadí. Počkat, moment. Takhle ne. My totiž máme tady dvojku. My chceme trojku, aby ovládala náklon zadku, což bude tohleto, což se ovládá... Ježíš Maria, tímhle s tím. Takže jsem to měl dobře. Tak a teďko chceme trojku, čtyřku. A trojka by měla ovládat tohle to dobře. To je masakér. Dobře. A teďko musíme nastavit všechny tyhle, aby se nakláněly 0 stupňů ze začátku a 15 stupňů v první fázi. Tak, to samé tady. To samé tady a to samé tady. Tohle to potom ještě budeme muset zkontrolovat, jestli to vlastně všechno funguje tak, jak má, protože tady jsou ty náklony různý. Takže my budeme potřebovat, aby tohle se otáčelo na červenou a tohle taky na červenou. Takže jsme to otočili. Jo? Tak, dobře. Tohle my chceme, aby se otáčelo. Proč to nejde prohodit? Já nerozumím tomu, proč tady je jedno dole a jedno to účko jakože je nahoru a druhý je dolů. Ale to nevadí, to vymyslíme. Tohle se otáčí na modrou, takže se to otáčí tam. Tohle se bude otáčet na červenou, takže my chceme, aby se to otáčelo na modrou. Tak, teď by to teoreticky mělo být všechno zapojený. A když si do toho sedneme,
No, tak to uvidíme, co to s náma udělá. Tak, máme tady 4 čudlíky, které se budou velice špatně ovládat, ale já takhle pustím myš a budu se věnovat čudlíkům. Takže, my zapneme trysky a prvním tlačítkem se zvedá předek, druhým tlačítkem by se měl zvedat zadek, ano, to funguje. Třetím tlačítkem by se měl naklánět takhle na tu stranu a čtvrtým na tuhle. Wow, a pakliže se mi podaří nějak vybalancovat tohleto nastavení, tak máme funkční loď. Je trošku škoda, že se tady ty čudlíky nedají jako rozmístit. Nebo že se nedají dát třeba na různý čísla, protože to by bylo naprosto super. Protože já to tady mám prostě přes ruku. Já tady musím mačkat VSAD a ještě ke všemu ty čísla nad tím. Takže to je takový nepraktický. Každopádně, zkusíme teda první test. A to ten, že... zvýšíme výkon. Bude to asi docela zajímavý. Tak, zvýšíme ještě o jeden. A tady to taky zvýšíme ještě o jeden. Teď už by nás to mělo teoreticky vynést vzhůru ke hvězdám a bude na nás, jak to budeme ovládat. Takže zapínáme motory a připravte se na tu jízdu. Tak, musíme to ale dorovnávat a tady vyrovnávat. Ne, na druhou stranu, ne. Ježišmarja, to je ale hrozné. Ježišmarja, ne, já nevím, co mačkám. Je naprosto štílený. OK, dobře, ale viděli jste, že to funguje, dá se to ovládat, pokud budete vědět, jak na to. Fajn. Ale nevypadá to tak hrozně, nevypadá. My bychom potřebovali teďko asi přidat váhu, aby jsme tak nějak vyvážili tu... ten výkon těch trysek, takže já si za tohleto, prohodím tohleto a budu teďko tady přidávat dejme tomu 3x3, zkusíme, jaký rozdíl to udělá, ono, už si to krásně klesá, tak, tyhle ty bloky jsou obecně hodně těžký, takže by nám měli tu váhu hodně zvýšit. Tak, když teďko zmáčknu trysky, tak jsme se, ano, ani neodlepili od země, to znamená, fajn. To znamená, že máme moc. To znamená, já když třeba tady uberu po jedné kostičce od každého a musím ubírat po jedný, protože aby jsme to zase nepřehnali, tak teďko se pořád ještě nemůžeme zvedat. Samozřejmě, ježišmarja, tohle to nám funguje, ale my se neodlepíme od země, takže ne. Tady, sedni si, vypni motor. Tak. Ubereme další kostičky. Tady budu muset ubrat tak. Nějak souměrně, aby to bylo všechno vybalancované. Takže když to teďko zapneme, tak pořád jsme se neodlepili od země. Dobře. To znamená, že ještě jednu kostičku ubereme. Tak. Možná bych šel až tam a odebral ještě tohleto. Zkusíme to, uvidíme. Pořád se nemůžeme odlepit. Dobře, OK. Zkusíme ubrat ještě 2 od každého. Možná jsem to s tou váhou trošičku přehnal. Ono přeci jenom už předtím to mělo docela problémy. Tak. A teďko už se začínáme odlepovat. Jasně, dobře. A teďko na nás bude asi potom vybalancovat tu váhu, protože jak se vidíte, tak mě se sám od sebe zvedá ten předek. Takže by asi nebylo od věci. Tady na ten předek něco přidat, ale jak se mi vidíte, tak my právě teďko levitujeme a do strany se nám to ani zase tolik nenaklápí, čili já to můžu takhle vybalancovat. Ujujuj. A víceméně se vznášíme, podívejte na to, to je krása, nádhera. Dobře, takže co kdyby jsme jednu kostičku přidali sem, co to udělá? Udělá to velký rozdíl, pořád se nám zvedá předek. OK, dobře. Tak. přidáme ještě jednu kostičku sem. Tak. Co teď? Teď se nám pořád ještě zvedá předek. Ale už jsme zase moc těžký. To je nemilé, protože já bych potřeboval... Vlastně ne, protože já vypnu tenhle ten motor a teďko teoreticky, já tam přidám ještě jednu kostičku
Teď bych potřeboval udělat takovou zajímavou věc. Já si tady postavím tohleto. A tady si to takhle jako přizvednu. A do prostředka já si dám trysku. Tak. Teďko se musím ale trefit do prostředka. Protože jinak to bude nevybalancovaný. No, tu nemám ve prostředku. Ono je to... A je, je. Já to na prostředek nedám, protože my to máme sudý. Nebo respektive my to máme lichý, protože tady je prostředek. Což znamená, že já to budu muset udělat tak, že já to tady zvednu a přidám tady 4 trysky rovnoměrně. Takže já tady přidám sem trysku, sem trysku, sem trysku, je to dobře, a sem trysku. A u všech těchhle těch trysek nastavím co nejmenší výkon. Čili to budou stoupací trysky. Tak, vzhledem k tomu, že jsou tady 4, tak chceme ten výkon opravdu co nejmenší. A budeme je potom štelovat podle toho, jak bude přibývat obsah nahoře na naší plošince. Každopádně, teďko když zapnu... Ne, moment, špatně, ještě musím přidat čudlík. Tak, aby to bylo vybalancovaný, tak ho dáme sem. Ten čudlík připojíme sem, to bude, ježišmane, 6, už se nám to začíná zvrhávat. A ten čudlík, 6, připojíme na všechny tyhle ty 4 trysky. Musíme tam připojit opravdu všechny, aby všechny se spustily naraz. Čili, já když teďko zmáčknu 6, tak oni ty 4 trysky začnou působit. Čili my teďko zapneme naše stabilizační trysky a do toho můžeme korigovat naši výšku. Wow, to je super tohleto. Naši výšku těmahle s těma přídavnýma tryskama. Wow. Podívejte na to, my letíme. Můžeme zároveň zatáčet díky našemu mechanismu otáčení. A ježišmarja, teď se nám to ale destabilizuje. Můžeme si tady... Tak, já teďko vyloženě ovládám tohleto vozítko pouze a jedině pomocí čudlíků. Wow, my se normálně vznášíme, vážení přátelé, já jsem postavil funkční vznášedlo a to je úplně super. Teďko kdybych chtěl, tak se můžu tady naklopit tímhle směrem a poletíme kupředu a zároveň můžu zatáčet a vyrovnávat tohleto, což hodně destabilizuje naše vozítko, ale nevadí. Tak, já se takhle nakloním dopředu a teďko letíme kupředu a zase se můžu naklopit zpátky. Ježišmarja, tak. A teďko klesáme, ano. Krásná nádhera, podívejte se na to, jak to krásně funguje. A tady jsme si krásně vysvětlili ten princip toho pistonového otáčeče, takže... akorát si musím zapamatovat, na kterou stranu se kterým čudlíkem co ovládá. Mám tady 6 čudlíků, nebo 5, a každým se dělá něco jiného. Tak. Tak, trošku, tady zvednout zadek. No vážím přátelé, já si myslím, že tohle je ale krása, nádhera a naše stabilizační trysky. A z tohohle bychom potom mohli vycházet, samozřejmě k tomuhle by úplně krásně šlo postavit ten gyroskop, ten stabilizátor, který funguje na principu trysek. Ale jo, dá se to dělat i tímhle s tím způsobem, takže prostě paráda. No a když zapneme trysky a vyletíme nahoru a chceme rychle se stoupat, podívejte na to, stoupáme k hvězdám, řítíme se do vesmíru, podívejte na ten náš urputilý výraz. Jsem první člověk, co se dostane až do kosmu v této hře. No a teďko, kdybychom vypli trysky, tak je z nás shooter. Hladké přistání, ano. Až na ten strom. Každopádně tak. Já vystupuji a vážím přátelé, to byl dnešní projekt takového hodně, hodně základního vznášedla. A wow, a přišli jsme na tom v průběhu této hry, což je super. A rozhodně, wow. Vydejte vědět, co s tímhle s tím vozítkem mám dělat příště, protože já bych chtěl na tomhle s tom navázat a třeba ho i rozšířit a přidat tam nějaký další vychytávky, nějaký stabilizátory, cokoliv možného a prostě z toho udělat nějakou létající loď, to by bylo naprosto super. Takže napište mi vaše doporučení, vaše tipy, triky, nebo co mám postavit tady a já se na vás budu těšit v dalším díle. Tahle hra mě rozhodně hrozně baví a doufám, že i vás.
Pokud ano, rozhodně budu rád za like, abych věděl, že vás to baví. No a uvidím se s váma příště. Tak se mějte krásně a čau čau.